Ještě je jedna šance. Fuj! Ještě je stále jedna šance. Já musím zítra jít někam giftnout dva suby, abych si claimnul tu sniperku a mohl mi ukázat in-game na zítra. K Čekimu? Já nejsem na seznamu. Na tom seznamu je prej Flygun, který doslova nemá zájem to vůbec hrát, ale je tam. Jo no! Když giftnu dva suby, já sám sobě dostanu tu snipu. OK, boys, kdo chce suby? Podle mě to bude fungovat, i když to bude doslova self. Če, to mě vůbec nenapadlo. Dobré, plebs! Kdo chce dva gifted suby, abych já si mohl odemknout na zítra tuhle tu krásku, se kterou to budu headshotovat nadáli. A kalhoty, to si budu muset nakoukat. Kouchuš je offline, žádná helma už nebude. Já prosím. Dobře, Kristofere. Použil hands up emoji, což je ten jediný správný emoji. Ještě není ta sleva, chat. Já tam to na giftu zítra. Teď mi to stojí 200. Zítra mi to bude stát už jenom 100, protože je sleva na všechny gifty suby. Chat, sorry, ale jakoby potřebuji trošku ušetřit. Prosím já. Proč jsem tady já na obličeji rajčete? Dobré, tady máš dva gifty suby. Fuj! Vítám vás. Mám to. You received a reward for Cyberpunk Phantom Liberty. Click here to redeem your code. Le, takže takhle to vypadá, když giftnete streamerovi, který hraje Cyberpunk a je na seznamu CD projektu, takhle to vypadá, když giftnete dva suby. Do not redeem, sir! My reward, to ti jebe, to je paráda. To je velká paráda. A ten kód byl vidět? Tak si ho užijte, já si udělám když tak jinak účet. Enter your code. Počkej, kde je ten kód? Já ho nevidím. Kde je ten kód? Četím. Máš ho v tom oznámení? Jo, už to vidím. OK, če, chce toho někdo? Proč ten kód proč nejde skopírovat ten kód? Už není valid. Jak není valid? Je valid. Proč nejde skopírovat? Musíš to ručně obsat, tak na tom. Někdo si to vyskrinujte a užijte si snipu zdarma. Užijte si snipu, já půjdu na svůj alt Twitch účet. Dole v drop se dá skopírovat. Já ho nikde v dole drops právě nemám. Já ho tady vůbec nemám. Oh no! Dej skopírovat text a smaž zbytek. Kopírovat adresu. Ne, to není ono. Tady jde skopírovat ten text. Už to musel dělat složitě, kámo. Myší to nejde, protože to je interaktivní odkaz, ono to nejde přejet. Do not redeem, sir! To je inspect element. Já už to mám. O, počkej. Chat, do not redeem. Chat, do not redeem! Už to mám, už jsem inspektnul element. Chat, do not redeem! Chat, neredeemujte mi to, do not redeem! GG, už ho nemáš. OK. Do not redeem! Četeří, jste mi doslova ukradli můj klíč na sniperku. To nemůžete dát svoje vlastní dva suby! Vyloženě u libovolného streamera, speciálně jako pramo samozřejmě ideálně u mě. Musíte mi krást moje DLC zbraně. Tak teď jsem fuck.
Dej další dva saby, třeba dostaneš ještě jeden kód. Sas. Če, proč mám pocit, že mě jenom bejtíte, jak malý? OK, budu dát další dva gifty saby, určitě dostanu další kód. Darovat předplatné. Koupit. Tak, darovat předplatné. Koupit. A sledujte, jak mi přijde teď druhý klíč. Doslova další dva saby a dostanu druhý klíč na snipu a ten už nestínete snipnout. Johnny Salieri, vítám vás. Hail to the king, baby. Johnny Salieri, vítám vás. Po druhý musí dát 4 saby, ono se to násobí. Fakt? OK, chat, ještě dva saby a ten a vyjde to. Tak moment, ještě další dva, ono se to vždycky násobí. Takže teď, když gifnu 4, tak dostanu druhý kód. Takže tady je třetí. Johnny Salieri, vítám vás. Tady je třetí. Johnny Salieri, vítám vás. A tadyhle je čtvrtý a teď mi cinkne ten nový kód na sniperku a ten už neukážu na webce. Na screenu respektive. Johnny Salieri, vítám vás. Johnny Salieri, vítám vás. GG, furt nemám žádný kód. OK, chat, zbývá jediná možnost. Ještě je jedna šance. Ještě je stále jedna šance. Tyhle, kde se dává custom počet, jo tady. Dva gifted suby. Teď to cinkne. Teď nová snipa, garantováno. Já to ochladím. Fuj! Hail to the king, baby. I hurt myself today. Někdo mi poslal kód do DM? I will find a way. I would find a way. Yes! Let's go! Woo, baby! Já to ochladím. Fuj! Vrať se do hry a nový itemy budou v tvým item stashi ve výbytě. Děkuju moc panu, kdo mi to poslal. Děkuju moc Dead AJ, děkuju AJ za tvůj kód. Děkuju moc, děkuju ty šílenče, děkuju. Děkuju moc. Budu tu snipu mít už teď ve hře? Asi jo, co? Protože já to DLC vzhledem k tomu, že ho mám early, tak už by to tam mělo být. No, tak hele, projdeme tady ten příběh a až bude fast travel, tak se podíváme do bytu a zrovna se na ní můžeme mrknout. Díky moc, chat, děkuju. Když to mám propojený, ale koukám se na PC a hru mám na PS5. Když to propojíš ty Twitch TV / Drops s PlayStation účtem, tak za dva gifty se ti padne normálně PlayStation klíč. Máš to i v kufru, já teď nevím, jak se leze do toho kufru. Perkovej bod. Johnny Salieri, vítám vás. Smrtící styl, zaručené kritické zásahy vracími zbraněmi. Johnny Salieri, vítám vás. Asi nám něco asi do životů. Nebo taky ne. Co mám ještě v reflexech? Jakou řezačku s katanou? Vzdušný úhyb. Odemkne schopnost provádět úhyby ve vzduchu. OMG! OK, tak ještě dva body a budu moct dešovat i ve vzduchu a ještě k tomu s katanou. To bude doslova Edgerunners build. Teda, kdybych viděl Edgerunners, samozřejmě. Pohodlný blazer z distantní síťoviny. Tede, to byl blazer! Se nechal Ted Mosby. Architekt. Syntetické večerní šaty odolné proti oleji. To je jaký drip tady padá. Já mám uložený ten outfit, takže já když si to změním ty hadry, tak ono to nemění to, jak vypadáš. Ale celkem jako tady vypadá to, že je to celkem drip. Náhled předmětů. Jo, dobrý, je tady náhled.
Protože ty fakt nosím. Ty hodinky jsou stejně toxické jako Helmak Falloutu 76. Za tyhle keci teď chcípneš. Hail to the king, baby. Vojta z Checkloud říkal, že když zítra u něj giftnu dva suby, dostanu tu sniperku, ale na tom seznamu streamerů teď momentálně není. Když mě myslíš, že můžu reportnout za scam? To vůbec nevím, ale já hlavně nevím, proč by tyhle ty... No již vlastně on říkal, že když dáš suba, tak máš o 200% větší šanci na Valorant drop. Takže já si myslím, že to asi jako není taktika jako jemu cizí, nebo humor respektive. A no jako hele, je to tvoje volba, ale jako prostě takhle, třeba ho tam přidaj, třeba napsal Metlovi, okamžitě mě tam přidej a třeba ho tam přidaj, je to dost možný, ale jestli tam teď není na tom seznamu, a nebo je tam ani zítra, tak je úplně jasný, co se stane v momentu, kdy mu dáš dva suby. Jedno ku dvou, teda to je, jo. Jedna ze tří. Když se vybírá vyřazováním, musíš přežít dvě vyřazovací kola, šance je ta... To je na mě složitý. Ale já mám jenom základku, to si vyřešte sami, jo. Lama si vysvětlím mu to.